Hledáte prostorný rodinný dům v klidné lokalitě v těsné blízkosti Českého ráje? Hledáte opravdu klidné místo plné lesů a zeleně? Potřebujete více místností? Chcete si dům zrekonstruovat dle svých vlastních přání a snů? Prostorný patrový rodinný dům aktuálně o dispozici 3+1 s možností rozšíření o půdní prostory, kde mohou vzniknout další místnosti. Nemovitost se nachází 4,5 km od Mnichova Hradiště, skvělá dostupnost na D10, Mladá Boleslav, Liberec a Praha. Neváhejte nás kontaktovat a domluvte si prohlídku ještě dnes.